Dámy a pánové, zdravím vás z festivalu Inovujeme. Na tenhle rozhovor jsem převzal po kolegyni Táně otěže já. A je to proto, protože ho povedeme napůl v češtině, napůl v angličtině. Bude to možná... jsem zvědavý, jak to dopadne. Každopádně máme tu majitele společnosti Droneport, pana Tomáše Vaňka. Ondřej Vaňka. Pana Ondřeje Vaňka. A business development manažera... Mr. Rafael Sloan. Mm-hmm. Nice to meet you. Nice to meet you. And nice to have you here. A možná začneme se společností Droneport. Zajímalo by mě, co vlastně tedy děláte. A tím bychom mohli začít. Jasně, tak ještě jednou. Dobrý den, jmenuji se Ondřej Vaněk. Společnost Droneport jsem založil za účelem vyvíjet infrastrukturu pro drony ve městě. Droneport je první střípek vlastně tady té celé skládačky kolem infrastruktury pro drony. Vyvinuli jsme přistávací platformu, velmi jednoduchou přistávací platformu pro přistání dronů do nepříznivého terénu, kde samozřejmě ten, kdo používá drona, se potýká s tím, kde přistát, odkud startovat, mít vždycky rovnou a pevnou plochu pro start přistání. A samozřejmě ochránit to velmi drahé zařízení, které dělá práci, což je ten gimbal nebo ta optická jednotka, což je mnohdy to nejdrahší, co na tom soustavě drona kamera je, tak aby nebyl namočen třeba ve sněhu při startu, aby na to neproudil prach. To znamená ochrana i tohle zařízení při startu a při přistání opravdu v nepohodlném prostředí. Používají ho hasiči, ostatní složky integrovaného záchranného systému k tomu, když přijdou, mají nasazení někde v terénu, neví, kde budou přistávat, kde budou startovat, neví, jaký tam bude podnebí, co tam bude po dešti, bláto, oranice nebo vysoká tráva, a na to všechno, k tomuhle všemu jim pomůže Droneport, aby mohli v těchto místech odstartovat a přistávat. To znamená, že ten finální výstup je nějaká plošina? Ano, přesně tak, je výškově stavitelná plošina, která vlastně může nivelací nastavením vlastně spolknout nerovnosti terénu, protože dron pod 3 stupně se mu už nechce přistát, protože má tendenci furt být v rovině, to znamená, proto je v návodech použití napsáno přistávejte a startujte na rovné a pevné plošině, což na sjezdovce se velmi těžko docílí, ale když hasiči potřebují zasahovat na sjezdovce, tak jim Droneport to umožní, protože se může až 13 stupňů srovnat do roviny, můžou startovat. Ty drony jsou drahý, stojí mnohdy 100 000 korun, kamerový systémy ještě víc, mnohdy až miliony korun, to znamená, je tady velký tlak na to, aby vznikala ochrana tohle zařízení. A ta plošina je teda připevněná k tomu dronu? Ne, ta plošina je volně ležící. Na zemi, rovně stojící na zemi, přesně tak, má nožičky, které jsou výškově stavitelné, tak aby se přizpůsobili tomu terénu. Je tam vodní váha na to, aby jsme docílili té roviny podle zkontrolování vodní váhy, a potom už rovnou na to položím drona a vzniká takový heliport, jo, k tomu, aby v prostoru mohl ten dron odstartovat, aby nebyl v hluboké trávě, aby nebyl v mokru, tak si ho právě odloží na dron poda, rovnou startuje a přistává. Tak teď už mám mnohem lepší představu o vašem produktu. Jasně. So maybe now we'll move to you, Mr. Sloan. Can you tell me something about your company? What yes, you no do? Problem. First of all, I'd like to thank you for the invitation. It's really I'm very happy that I'm here with you. It's the first time I'm here in Pilsen, but I guess it's not the last time. It's really amazing festival here. It's really a great event. So many innovative companies are here. And Aerobits company, we are a Polish technology company, being on the market since 2017. So we really have a huge know-how in this area where we conduct. So basically we develop and manufacture aviation systems such as avionic transceivers like ADS-B receiver, FLARM receiver, remote identification devices,
and all the ground infrastructure for drones or general aviation. Yes. All right. Can you maybe make it a little bit? Can you give me some example for what it's used? Your product. Try to tell you as simple as possible. Awesome. We provide, for example, remote identification devices. Right. As probably some of you guys knows that, starting from the beginning of this year, the U-Space has been implemented in European Union, and starting from the 2024. From the 1st of January, the regulations will be mandatory for drone operators. So basically, nearly all drone operators will need to have a remote identification. Mm-hmm. Without that, they won't have any permission to take off the drone. Yes, all right. And such devices we also manufacture and develop. And that's why we are here, because we till the end of this month we got also promotion action for our potential customers, and they can purchase such devices in special prices. Mm-hmm. Cool. Teď mi možná byste mi mohl říct něco o vaší spolupráci, protože jsem pochopil, že vaše dvě společnosti spolu hodně už se spolupracují. Mm-hmm. Tak tahle spolupráce, my jsme se k sobě dostali přes slovenskou asociaci MAMDRON, mm-hmm. která vlastně slouží k prosazování všech těchto technologií na slovenském trhu, ať mapové podklady a takovéhle věci, které my tady v Česku taky normálně používáme. A ta spolupráce byla na snadě, protože i Rafael Aerobics, i Droneport děláme infrastrukturu pro drony jako takový. No, to znamená, moji zákazníci a zákazníci Aerobics jsou uživatelé dronů. Takže to mělo úzkou spojitost na tom se domluvit a přijít k tomu, abych zastoupil společnost Aerobics v rámci České republiky. Mm-hmm. Protože těchto dronů hrozně moc přibývá a tak jak bylo řečeno, legislativa prostě od 1.1.2024 bude neomlouvná a dálkovou identifikaci budeme potřebovat. I já jsem profesionální pilot dronu, to znamená, pro mě to taky bude vlastně zapotřebí a je to všechno takhle krásně jako propojený. Já přicházím infrastrukturou pro drony taky, čipy pro identifikaci do prostoru, tak se to tahle krásně nabízelo a protože jsme se už nějakou dobu znali, tak jsme se prostě domluvili tahle na spolupráci, protože český trh je tímhle nepolíbený a je potřeba si myslím pro to hodně ještě udělat, aby i do povědomí Úřad pro civilní letectví, řízení letového provozu vlastně se do toho začínají angažovat. Tak aby po 1.1.2024 mohly tady tyhle věci být implementovány a mohly fungovat. Mm-hmm. So as I understand it, both of your companies are trying to make help the drone owners to make their flying as easier, sure, as cool as possible. Yes. And to be comply with the regulations, yeah, which are coming. Yes. All right. So this is the solution which we provide, yes? Mm-hmm. When the customer purchases our solutions, he can be comply with the upcoming regulations. So starting from the 1st of January 24, yeah, he will be able to fly safe in the airspace, yes? With his drone. That's cool. That's very cool. So my question is this: what is your goal or what is your vision after January 2024, where will your company head? So, are you heading? In general, we are during the new development of some new products in our offers. So soon we will have a new interrogator. All right. And
some new update version of our Clear 1A transceiver, which will be certified. And can you tell me something more about interrogators and the other products? Basically, what I can tell you, it's more advanced version of transceiver, yes? Okay. And what I can tell you more, and going back to the remote identification devices, the simplest way, it's something like license plate for drone, yes? Mm-hmm. Okay. And that's what we provide the solution for. All right. Sounds interesting. Co společnost Droneport? Kam vy míříte? Jaké jsou vaše nejbližší cíle? Naše nejbližší cíle je začít okupovat vedlejší trhy České republiky. Dalo by se říct, takže nejvíc teďka míříme, samozřejmě máme zájem na polském trhu. Samozřejmě to propojení tady, jak jsem to teďka řekl, je ještě víc na snadě. Protože zákazníci Aerobit jsou vlastně, tak jak jsem říkali, moji zákazníci, to znamená tamto propojení velký úzký, takže Slovenská republika, Polsko a samozřejmě velký trh, na který se ještě musím důkladně připravit, je USA, kde prostě složky integrovaného záchranného systému prostě jsou malinko někde jinde s používáním dronů při zásahu než Česká republika, i když tady, jak bylo vidět v Hřensku, se to už velmi, velmi rozšířilo a každý to už pochopil. Takže jít na vedlejší trhy a potom samozřejmě mám vizi pokračovat s tou infrastrukturou dál. Připravujeme zařízení, které by mělo umět převzít balíček od dronu. Děláme přistávací platformu, která by měla umět dokovat drona 24/7, nabíjet, chladit, topit a převzít balíček, to znamená, měla by to být taková poštovní schránka pro možnost doručování dronů, ale tady ta věc je ještě samozřejmě ve vývoji a je na to potřeba spousty peněz popravdě a spousty úsilí k tomu, aby se to dotáhlo do konce, ale samozřejmě čekáme i na legislativu a tak dále a tak dále. Takže tohle je takový cíl, kam bychom se měli v dohledné době posunout. Tak vám držím palce. Ještě bych se u vás rád zastavil, jelikož byste zakladatel společnosti Droneport. Kdy jste vlastně společnost založil a jak těžký to bylo, když drony jsou vlastně jako nová technologie, dejme tomu, relativně? Řeknu vám to takhle. Přijít na trh s novým výrobkem, který vlastně nemá ve světě konkurenci, protože jsem držitelem patentu celosvětového, takže opravdu tenhle výrobek konkurenci nemá, prosadit se na trh s něčím, co opravdu musíme jako vysvětlit zákazníkům, v čem je ta výhoda. Je to nesmírně těžký, jo? A opravdu jsme malý startup a o to víc jako do toho musíme komunikačně šlapat, aby jsme se někam dostali, takže tohle je taková nejtěžší úskalí to všechno prosadit se na tom trhu a aby jsme si našli svoje zákazníky, tak to je taková teďka hlavní cíl, čeho bychom měli dosáhnout v letošním roce. Takže minulý rok se vlastně jsme začali prodávat, vyvinout to trvalo rok a půl. Patentování taky zabralo spousty času, takže nyní jsme se dostali do fáze, kdy jsme plnohodně připraveni na prodej a vstoupili na ostatní trhy, takže snažíme se o tohle. Super. Now, about you guys, about Aerobits, I'm sorry. How many people work for you, or how many people is in your company? And how you have started in 2017? True. So yes. Can you take us through the journey of so the company? So basically, I started the adventure in Aerobits company a year ago. So I won't be able to tell you all right for the period of time. Right now, at our company works nearly 20 people. All right. But basically, the guys which are working are programmers, software programmers, and
Yes, that's not big company like some others, but really innovative and really having high-end products in their offer. Yeah. All right. So can you maybe invite our listeners or potential visitors to your stand here on InnovaWeme? So what can you show them if they come? Okay. So if you want to be comply with the new regulation which are coming, please purchase our products IDME, and you will be able to fly safe starting from 2024. Okay, a stejná otázka vlastně pro vás, nebo otázka. Mohl byste pozvat potenciální návštěvníky, co vlastně máte na svém stánku, na co byste je mohl pozvat? Určitě, přijďte se podívat ke mně na stánek, kouknout se na Droneport, abyste věděli, jak bezpečně startovat a přistávat, a jak si zaručit vždycky bezpečný start a přistání a rovinu pro svého drona a ochránit ho. Super, tak díky moc za návštěvu, thank you very much for your visit, it was a pleasure. Thank you. Mějte se zase za chvíli. Děkujeme. Thank you very much.